Nord Video uvádí Andílci. Anděle, tvojím okem je nespatříme, všude s námi jsou. Ani nevíš, jak blízko tebe přišli k nám. Nebezpečné zkratky. Rekapitulace a rozjímání o životě a pravidlech. Neustále se zabýváme naším jednáním. Snažíme se jednat jen správně. Někdy se cítíte, jako byste se snažili dělit nulou. No, tak už co se to tam venku sakra děje? Kluci ze školy hrají basketbal se Stříbrnou akademií. To by mohla být zábava. Podívejme se. Opouštění není nikdy jednoduché, ale musíte věřit, sjednotit se a také je důležitá podpora okolí. No tak pojďme, Tiu, neboj se přece. Skvělé, dobrá hra. Občas je skutečně důležité mít u sebe věrného přítele. Co mám dělat? Andrew je k ničemu. Jo, myslíš, že jim to zase zkazí? No tak. Jo. Tak dobře, hra skončila. Stříbrná akademie je vítěz. Jo, jo, jo. Jsme nejlepší. Ale nemile. Říkali jsme ti, že Andrew je na basket levej. Co pak si usnul? Podělal si nám celou hru. Nechal si je klidně vyhrát. Chvíle, kdy něco pokazíte a něco nevyjde, jsou velmi nemilé. Ale musíte se vzpamatovat a znovu a pořád to zkoušet. A rozhodně si to nesmíte nijak usnadňovat. Moc se snažil, Andrew. Nezapomeň, že je to jen hra. Ano, ale hra před celou školou. A já to všechno pokazil. Ber to jako špatnou zkušenost, ale rozhodně nejsi k ničemu. Jsi si jistá? Proč bych neměla? Viděl jsem tě vedle těch šílených holek. A vážně? Myslíš, že jsem jako oni? Ne, to jsem neřekl. To máš tedy štěstí. Možná bys byl radši, kdybych šla domů sama. Měl by ses zamyslet. Jennifer! Skvělá práce, Andrew. Teď se na tebe zlobí nejlepší dívka ve škole. Ubohý Andrew. Jeho sebevědomí je teď na nule. Chová se jako děcko. Měl by se trochu pochlapit. Jako já. Už dost tvých siláckých řečí. Pamatuj, že proti tobě stojí protivník, který se nedá. Jo, taky jsem v dobré kondici, andílku. Hej, ty! A? Ahoj, příteli, pojď sem. Kdo je ten kluk? Já ho neznám. My se známe? Ještě ne, ale budou z nás výborní přátelé. Jsi snad nějaký klaun? No tak poslouchej mě, omylem jsem vyslechl tvoji hádku s přítelkyní. My nehádali jsme se. Jak myslíš, ale při basketu si neudělal dobrý dojem. To je pravda. Holky nemají rády poražené, ale nikdo se nerodí jako šampion, že chlapče? Vždy potřebuje trochu pomoci. Řekni mi, kdo jsi. Nikdo, ale moc rád ti pomůžu. Napij se toho a budeš střílet jako Michael Jordan. Co v tom je? Speciální látka, v obchodě ji nekoupíš. Je zakázaná? Proč se o to chceš starat? Důležité je, že funguje. Ne, jsem si jistá, že ta jediná věc, kterou chce udělat, je otrávit ho. Uklidni se, jsi moc ustrašená. Tak se rozhodni, nemám celý den. Přemýšlej o tom, já sem zítra zase přijdu a budu tě čekat ve stejnou dobu. Andrew si nic nevezme, je to hodný chlapec. Děti se přece učí nikdy nebrat bonbóny od cizích. Ty bys snad tomu chlápkovi věřil? Nic ho nezastaví, aby to zkusil.
Snad ho nebudu muset odrazovat od takového rozhodnutí. Ale můj úkol je, aby ho udělal. Ne, nemůžeš ho svádět k tomuhle. Jde tady o jeho zdraví. Nevím, o čem to mluvíš. Zapomněla jsi, že jsem ďábel? Ne, bohužel ne. Rav, počkej. Řekni mi, kam jdeš. Do místnosti úkolu. Musím první ovlivnit Andrewa. Vyzýváš mě na souboj? Jdu do toho. Soutěž v surfu, souhlasíš? Vítěz bude mít opět první možnost, jako vždy. Ale tentokrát tě nenechám podvádět. Pamatuj, že nikdy více mě nemůžeš porazit. Já myslím, že prohraješ ty. Tak se podívejme. Rychlá křídla. Uvidíme se na břehu, šnečí ďáble. Rychlá jako vždy. Ale mám trošku jiný nápad. Vytvořím vlnu obřích rozměrů a taky porazím. Tělová křídla. Perfektní. Teď vzedmu nějakou vodu. Jsem skoro tam, ale nechápu, že sulfu se nepodvádí. Tady jsem. Možná by ses chtěla potopit, ať tě to nesmete. Co mám teď dělat? Jdu si pro vítězství. Jestli neuhnu, tak mě ta vlna jistě smete. Andílku, ta vlna tě schodí ze surfu. Smích ti vůbec nesluší. Skvěle. Jo, mám to. Dobře, no. A tentokrát jsem ani nemusel podvádět. Když myslíš... Pravidla jsou jasná. První, kdo se dotkne boje, vítězí. Jasné a snadné, teď mám šanci ovlivnit Andrewa. Nedělej to, Sulfusy. Nechtěj, aby si Andrew kupoval ten jed. Nikdy bych tě neodpustila. No? Po přestávce budeme pokračovat. Ahoj. Ještě se na mě zlobíš? Andrew, já se nezlobím, jsem jenom zklamaná, když myslíš, že se starám o ty hloupé basketbalové hráče. Andrew, zítra hrajeme odvetu proti Stříbrné akademii. Jo, a co? Co chcete ode mě? Hlavně nám to zase nepokaz. Nebo budeš litovat. Perfektní. Skvělá chvíle se do toho vložit. Zrovna teď, když je Andrew tak smutný? Přesně tak, když je ti hrozně, nezdají se špatnosti tak zlé. Andrew! No? Počkej. A ty jsi Andrew? Mhm. Potřebuješ něco? To teda jo. Podepíšeš se mi. Já? Vždyť jsem k ničemu. K ničemu? Ani nápad, děláš si legraci? Tak co chystáš, Sulfusy? Byl jsi na poslední hře? To mě vzali míč v úplně poslední minutě. To byla náhoda, ne? A Jennifer... A co s tím má Jennifer? Ale nic. Řekni, teď. No, patří ve škole k populárním holkám. Plno lidem se líbí. Hezkým klukům, sportovním typům. A co? Ona si vybrala tebe. Nechodila by se s troskotancem. Ano. Ne, hraješ mu na city. Takže žádnej nešikan nejsi. Já myslím, že zdoláš ten stříbrný tým. Nesmíš to zkazit. A? On měl pravdu. Zítra hrajeme a já se chovám jako naprostý idiot. Jennifer se se mnou rozejde. Asi bych měl získat ten nápoj od kluka před školou. Nemůžu uvěřit, co to chystá. Musím rychle něco udělat. Prýma, Světluško, těším se, až ten nový foťák vyzkouším. Uri! Co se stalo? Potřebuju hned pomoc. Andrew chce udělat velkou chybu. Jdi pro Sladkůstku a Mickey. Vysvětlím to pak. Jdu hned. Koxy, aktivuj moji přeměnu. Bránit a chránit. Dobře, a teď do práce. Ach jo, nikdy se to nenaučím, jsem k ničemu. No tak, nevzdávej se. Musíš se soustředit. A trénovat, taky se méně podceňovat a více si věřit. Dobře, zkusím to. Skvěle, jen tak dál a je z tebe
šampion. Jo. Co to jenom trénovat? Přesně tak. Děkuju, andílci. Nevím, co bych si bez vás počala. Tak my jdeme. Uvidíme se. Já zůstanu a budu střílet. Hej, nehraješ čerou náhodou basketbal? Kdo, já? Ano. A nechtěl bys mi pomoct trénovat? Možná bys mohla trénovat ty mě. Vedla jsi výborně. V basketu? Ne. Teď jsem poprvé dala koš, ale zlepším se. Co když někdo nemá čas a musí se zlepšit rychle? Trénink. Je ještě jedna snažší cesta, aby se člověk zlepšil. Není snad lepší? Co myslíš? Snažší cesta? Takové cesty bývají nebezpečné a jsou jen pro ztroskotance. Když se chceš v něčem zlepšit, musíš se tomu trpělivě věnovat. Pak ti to půjde pořád líp a pokaždé se ti to určitě vyplatí. No tak to zkus. A zítřejšího zápasu se neboj. Sám si to slyšel. Nejdůležitější je trénink. Tak co, rozhodl ses? Ano, chci tvůj nápoj, hned. Skvělá volba, máš peníze. Stůj! Právě jsi zatčen. A co, jak jste mě našli? Ten chlapec nám pomohl. Ty, nic si nechtěl koupit? Ne, to fakt ne, chci zůstat zdravý. Správně, Andrew. Ne. Lidi jako ty patří do vězení. Ano, měla jsem pravdu. Věděla jsem, že Andrew nesklame. No, tentokrát nade mnou anděl vyhrál. Zklamal jsi mě, Sulfusy. Nemyslela jsem, že bys chtěl ohrozit Andrewa. Odpustíš mi někdy? Co to se mnou je? Mýlila jsem se v něm? Byly moje city způsobené opravdu jen černým pavoukem? Nebo je mezi námi něco hlubšího? Jsem z toho zmatená. V českém znění Jana Páleníčková, Klára Šumanová, Jana Mařasová, Veronika Veselá, Michal Michálek, Pavel Vondrák, Kamila Špráchlová, Antonín Navrátil, Kateřina Velebová, Ladislav Cigánek, Bohdan Tůma a další. Překlad Klára Motičková, zvuk Vladimír Šimůnek, Radomír Šrámek, produkce Bára Hornichová, dialogy a režie Zbyšek Horák. České znění pro Nord Video vyrobila ve studiu ProTime tvůrčí skupina Josefa Petráska v roce 2010. Neunavně proti ohňu vlet.